Uzavřená železniční lávka na Chebský švédský vrch znepříjemňuje život tamnějším obyvatelům. A stezka, kterou lidé využívají k cestě do centra, je ve špatném stavu. Město proto vyjednalo pronájem pozemků s dráhami, aby mohlo lokalitu upravit. Území, které je touto spojnicí mezi Švédským vrchem a Vrázovou ulicí, je pro nás zajímavé. Je to přímá pěší spojnice. Potřebovali bychom avšak toto území kvalitativně navýšit. Dohodli jsme se na tom, že bychom měli dráhám doložit pozemky, které bychom potřebovali pro to, abychom území zkvalitnili, abychom tam mohli opravit stávající panelovou cestu jako chodník, abychom tam mohli vybudovat veřejné osvětlení. Víme, že je tam ve špatném stavu i ten propustek, který je přes Maškovský potok, takže to jsou pozemky, které město nevlastní, avšak, jak vyplynulo z jednání, bychom je mohli mít v nejbližší době v nájmu a záměry realizovat. Je to z kapitoly údržba, takže tam by nebyl problém v podstatě ty peníze použít. Takže tam je otázka o tom, abychom teď propočetli přímé náklady, které bychom měli do tohoto území vložit. Město by později chtělo upravit i navazující území směrem k železniční lávce. My zamýšlíme upravit vlastně tu první etapu, to znamená, to je od ulice Vrázova po ulici Železničářů. Ta by měla mít právě ty kvality, které jsem již nastínil, to znamená opravenou panelovou cestu, nové vybudované veřejné osvětlení a upravený propustek, včetně teda úklidu a dá se říct takové vyčištění té nivy potoka. Dále si myslím, pro nás bude do budoucna zajímavé celé toto území, protože o kus dál směrem k Rybníčku, to znamená k tomu vlastně k vyústění lávky na Švédský vrch, se nachází poměrně cenný mokřad v doprovodu olší a veškerého rostlinstva, které vlastně do tohoto mokřadu patří. A toto si myslím, že by mohl tvořit takový základ pro takové parkové úpravy na této straně města. Během jarních měsíců by mělo dojít k zahájení prací na první etapě. Úpravy by měly být dokončeny před letní sezónou. Další etapa by měla následovat v příštím roce.